Čus, já jsem Tonda a dneska vás naučím další 4 triky s neresponzivním UM. Tentokrát to budou takový slackový nahazovací triky a bude to Jade Whip, Iron Whip, Revolutions a Suicide. Tak jdem na to. První je Jade Whip, ten vypadá takhle. A je to takový docela jednoduchý slack. Jediný, co je na něm důležitý, je umět si slack přichytit takhle palcem. To je celý. Takže, začneme v trapéze. Dáme si tady z druhé strany prst. Shodíme jojo. A teď ho budeme houpat takhle přes pravou ruku. A mezi tím, jak bude tady, tak si tenhle provázek přichytneme mezi ukazováček a palec. Tady vlastně, jak to jojo letí, tak my ho přehodíme úplně přes ruku a ten slack poletí za tím jojem. My ho chytneme takhle mezi palec a ukazováček a necháme ho dopadnout na jojo. Co je tady hodně důležitý? U toho slacku držíme ho takhle. To, co nám jde z prostředníčku, tak si musíme takhle dát bokem mezi zbytek ruky, aby jsme ten slack měli otevřenější. A to, co nám potom vylítává, teda chytáme takhle mezi palec a ukazováček. A celou dobu tu ruku s tím slackem držíme vlastně takhle na kolmo k joju, aby jsme měli co největší ten prostor, do kterého to jojo chytáme. Kdyby jsme to neměli takhle přichycený zbytkem ruky a měli to blízko u sebe, tak se nám bude hůř trefovat, ale tím, že si ten slack uděláme takhle větší, tak to jojo s nás potom trefíme na ten slack, na který chceme. Když už se nám ten slack povede chytit, tak ho jenom necháme dopadnout na jojo a snažíme se, aby jojo trefil ten provázek, co je blíž k tělu. Takže ne ten, co nám jde tady z malíčku, ale ten, co mám blíž u sebe. A jakmile uvidíme, že už tam letí správně, tak povolíme ten provázek mezi palcem a ukazováčkem. Takže jsme tady někde, vidíme, že už se to jojo vlastně trefilo, tak jenom povolíme tady to, co držíme mezi palcem a ukazováčkem a jojo se nám takhle hezky položí. Máme nepřekřížený provázky, můžeme vrátit do ruky, to je celý Jade Whip. Takže ukážu ještě jednou celý. Zhoupnu, chytnu slack, dopadlo, povolím, hotovo. Druhý trik je Iron Whip, což je v podstatě to stejný, akorát těžší. Protože nezačínáme takhle tím zhoupnutím, ale začínáme v trapéze. Ten trik vypadá nějak takhle. Takže je to vlastně to stejný, akorát začneme v trapéze. Tady si rovnou přichytneme konec provázku, aby jsme ten slack měli větší. Ukazováčkem vytáhnu tady ten provázek, ta smyčka potom vznikne tady. Ale v tomhle triku vlastně není nutný tu smyčku takhle přichytávat mezi palec a ukazováček. Protože když to uděláte dostatečně rychle, tak to jo chytnete a vlastně ani nemusíte tu smyčku zpomalovat, jako to bylo při tom Iron Whipu, teda při tom Jade Whipu, kde vlastně to jojo tam bylo dřív, takže jsme museli tu smyčku přidržet a počkat, až dopadne na to jojo. Tady tím, že je to vlastně celý jakoby jeden skok, tak tam není ani čas na to tu smyčku moc přichytávat a pouštět, takže jenom si ji tady nachystáme, použijeme levou ruku na to, aby jsme to jojo vyhodili nahoru a uvolnili si tu smyčku takovým nějakým pohybem, že to jojo roztáhneme, tím ten spodní string nám ho vyhodí nahoru. Potom už jenom, stejně jako při tom Jade Whipu, tu smyčku hodíme takhle dokola a zase chytáme to jojo na ten provázek, co mám blíž u sebe, blíž k tělu. A zase by nám to mělo dopadnout takhle na nepřekřížený provázky. Je to vlastně úplně stejný pohyb jako u toho Jade Whipu, ale je to mnohem těžší, protože to všechno musíme udělat zaraz. U toho Jade Whipu to máme hezky rozfázovaný, že fakt je čas poslat to jojo, chytit smyčku, pustit smyčku, ale tady to všechno musí jít prostě současně a chytit to jo do toho slacku. Tak jo, tohle byl Iron Whip a teď se podíváme na Revolutions. Revolutions to je jeden z prvních triků, co jsem se naučil, protože je hodně ruchý a hodně hezký. Vypadá takhle. A je to vlastně jenom o tom, že tu smyčku točíme pořád dokola, pak je to chytíme a trik skončí. Takže začnu v trapéze. Dáme si z druhé strany prostředníček, jo, zhodíme, děláme brother mount. Takže trapézu tady na druhé straně. Můžeme si zase přichytit provázek tady třema prstama, aby jsme tu smyčku měli větší. A teď zase mezi palec a ukazováček chytneme tenhle provázek, aby nám ta smyčka takhle visela. A teď jenom tím jojem děláme takový osmičky a ten slack nám vlastně kopíruje to, jak letí to jojo. Takže trapéza, brother
a točím takhle pořád dokola. A nesmím ale zpomalit, aby mi ten provázek z toho nevypadl. Potom to jenom chytnu a hotovo. To chytnutí na konci je úplně jednoduchý. Tam stačí vlastně strčit ruku do toho sleku ve chvíli, kdy vám jde takhle dokola a jste tam, kde jste začali. Potom už to stačí jakkoliv rozmotat, vrátit do ruky. A to je Revolutions. A poslední trik, který si ukážem, je Suicide. To je trik, který se nedá úplně na 100% naučit. Je to vlastně jenom hození smyčky takhle dokola a chycení zpátky na prst. Správně byste to měli chytit zpátky na ukazováček, ze kterého to vyjazujete, ale někdy prostě se stane, že to chytnete na jiný prst. Takže začneme v trapéze a jo, hodíme takhle pod pravou rukou dokola a v tu chvíli pustíme provázek z levýho ukazováčku a smyčka nám letí dokola a prostě se ji snažíme chytnout. Já tam chodím všema takhle čtyřma prstama a prostě na nějaký z nich to padne snad, ale pokud to chcete dělat fakt správně, tak tam ještě jenom ukazováčkem a chytejte to na něho. Takže to je celý, na tom není moc co učit, je to takový trik, co je trošku o štěstí. Nevím, kolik je teďka světový rekord, ale je v tom i nějaký rekord a když se dáte do freestylu, tak jste hodně hustí. Takže to je Suicide, tohle byly další 4 triky s neresponzivním jmem a uvidíme se příště. Čus.